Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního dalšího dílu tuningu traků a dneska, jak už vidíte na svých obrazovkách, se podíváme na tuning Mercedesa. Ano, dneska budeme tunit Meďourka, takže hned se na to vrhneme. Já už mám teda připravený ho u garáže, jenom se takhle rychle portneme k servisu. Když se nám přetočí čas, tak se aspoň dopočítají prachy. Jo, počkej, už jsem se vlastně portil, tak nic. A zase zkusíme tady toho krasavce nějakým způsobem potunit, tak aby to pěkně vypadalo. A jdem na to. Takže, rozhodně první mrkneme na kabinu, jaká tam bude vypadat nejlíp. No tohle rozhodně ne, bez kabiny to je jenom kostička, to nic. No, tak tady asi necháme tu, co tady byla. A teďko, no rozhodně mu dáme zase dvě nápravy, nedáme mu jednu zdvihnutou třeba. Očkej, to je takový krátký, ne? Kterou pak mu dáme? Kdyby se mu dali zdvihnutou? Ne, dáme mu tohle. Mně se prostě tohleto líbí úplně nejvíc tady na tom snad. Tak, motor tam je nejlepší, takže vyměňovat nebudeme. Převodovka tam je taky nejlepší. Tak, teďkon interiér. Otázkou je, jestli tam teďkon nechávat ten ošklivý škaredej červený, anebo jestli tam nedat ten normální, protože ten škaredej červený se mi ani trošku nelíbí. Takže já tam dám asi normální. Pak ten červený je takový divný, nebo se vám nezdá? Ne, blblblblbl. Kdyby to bylo fialový, neřeknu nic, ale červený. Tak, a teďkon teda nějaký nástřik. Co tam dáme? Co pak tam dáme? Minule jsme použili. Tyhle dva už jsme používali, že jo? Tohle jsme používali, nebo. Tyjo, ale nevím, co jsme měli. Ale tohle bychom mohli dát. Já teď opravdu vůbec nevím, co jsme tam vůbec dávali, tyjo, za ty nástřiky. Vím, že jsme používali, dva tady z těch tří jsme použili. Já myslím, že jsme používali tenhle ten. A tenhle ten minule, takže dáme tenhle. Jestli jsem už používal, omlouvám se, ale je to jedno, ale si myslím. Tak, teďkon dáme tady, co se mění tímhletím. Tak tímhletím se mění hlavní barva, takže tím dáme samozřejmě fidlajovou, jako vždycky, co když dáme použít přednastavený. Ne, taková ta. Taková ta, která je trošku tmavší, je to úplně není vždycky ta samá. Tak, tímhle tím se mění ten spodek. Tak, spodek dáme červený, ale chtěl bych trošku takovej. Co třeba to udělat až takhle do žužovoučky? Do žužovoučky. Tohle takhle do červený. A tenhle okolo toho. Tenhle okolo toho, jakou barvou dáme? To vypadá divně, tohle vypadá divně, rozhodně divně. A tady jsme tenhle dali nějakou. To dáme prostě lem na ferovku modrou, anebo tou světle modrou. He, necháme tam asi tohle. Necháme tam asi tohle. A mohli bychom možná takhle trošku. Tyjo, to je otázka. Já tam nechci úplně míchat tolik barev. Nicméně červená modrá smíchá se vlastně do fialový. Tmavě modrá tam nevyniká tak dobře. Abych tam dal takhle třeba. A ne třeba takhle. Wow, vzadu to má to. A nevypadá to špatně podle mě. Nevypadá to špatně. Tu růžovou ještě dáme trošku jinačí. Tam dáme nějakou trošku tmavší tu růžovoučkou. Co? Abych to nechal, já bych to nechal. Tak, a teď se jdeme vrhnout na tuning. Máme to dneska od kol. Očkej, co je tohle? Boční. Co tam je boční obložení, jo? Wow! Jsem se ani nevšiml, že tam u těch traků taky bylo. U něch, tyjo, to jsem asi nevšiml ani, že tam minule bylo. Nepřidávali to v nějakým peči nebo něco, já nevím. Výfuky. Wow, tady je normálně ty, ne světla. To já jsem si nevšiml, že tam u těch traků to vůbec bylo, u těch předchozích dílů tuningu. Vypadá divně. Který tam dáme? Tohle je dobrý jakože, ale. Má to i z druhé strany? Z druhé strany to má možnost dát úplně to samý, nebo úplně jiný i dokonce, jo. Očkej, ten jsme tam dali, tenhle ne. Magma 3? Magma 3, že jo. Co? Je to Magma 3? Je to Magma 3, super. Tak. Teď se vrhneme na kola, kola dáme klasický s přednastavenou barvou, tohle to už je prostě
ke mně patří a mně se tam líbí prostě s tím nápisem runner v té fialový. Takže tam rozhodně dáme takhle. Tak. Konarávky. Dneska budem to asi dneska ladit do chromu, mně se docela ten chrom minule líbil, tak abych to asi ladil do chromu dneska. Až to nemáme všechno jenom lakovaný. Tak, který tam dáme? Jo, tyhle ty rozhodně, ty poslední, ty jsou ty pak pěkný jakože. Tak, budem to ladit dneska do chromu a trošku s tou barvou, která tam do toho patří. Tyhle asi. Tak, a teď si jdem pohrát s tím tuningem těch kol. Takhle si přizumujeme kolo. Tak, a jaký tam dáme náboj kola? Dáme tam náboj tento nonce. Nedáme tam tento nonce. Dáme tam to, který tam bude vypadat dobře. Nějaký, který není až tak úplně hodně výrazný, bych chtěl. To vyjde na stejno. To vyjde na stejno. Úplně na stejno. Tohle ani nejde dát barevný, jo. Hele, zkusíme tohle. Potom samozřejmě dáme matice. Tam dáme, všude bych dal dneska ty densty třeba. Hele, ten náboj. Dáme normálně stříbrnej. Dáme ho normálně stříbrnej jenom takhle. A tam dáme ten tmavej, jo, ten tmavej tam dáme, to bude vypadat cool. Tak a teďkon, dneska neudělám chybu, dneska tuním Mercedese, dám tam Mercedese, minule jsem tunil Maná, dal jsem tam Volvo, vole. Ono to stejně nebude vidět přes tu puklici, tak je to super. Přes tu puklici to stejně nebude vidět, tak to je dobrý, to se mi líbí, super. Tak. Teď se jdem podívat na druhý kolo, záru. Tady bych to udělal úplně stejný, akorát tady bych dal, jak je to jakoby vevnitř, tak bych tam dal ty vystoupí ty. Ony, tady ty. No, tamto, víte co. Tak, dáme tam tmavěj. A tady kryt, koukám, není. Ale vepředu je stříbrnej vlastně, tak tam dáme. Jo, takhle, ono to odpůjde s maticem a tohle to, jasný. Moment, zkusíme tam dát zpátky matice. Musíme tam dát zpátky matice, fialový, a dáme tam něco, co si nebude odporovat s maticema, tohle si s maticema odporuje, jasný, a tohleto, jo, tady to má díry na matice, to si s ním odporovat nebude, tak, wow, to nevypadá špatně, tady bych viděl úplně to samý udělat, ale úplně to samý, takže takhle, použít, tady jsem nechával tenhle ten a máte stejně jedno, protože to přikryje. Tohle to, který to byl tenhle? Jo. To nevypadá vůbec blbě, tohle se mi líbí. Tyjo, to je pěkný, není to přehnaný barevně. Přece jenom tam ale trošku zvýrazňují ty matice, dobrý. Tak, kličky dáme teda nalakovaný a chromovaný. Jaký je rozdíl mezi nalakovanou a chromovanou? Chromovaný je stříbrný, anebo? Jo, aha, on je nalakovaný a chromová je klička. No, to se nedá nic dělat. Tak. Jakou dáme sluneční clonu? Zacátko nepotřebujeme, dáme sluneční clonu s těma světlama. Tady samozřejmě dáme klasika DC a Deimos. DC jako Deimos Crew a tady dáme Deimos, tak. Zrcátka, tady k tomu bych možná, jo, oni půjdou s tou sluneční clonou, tak bych nechal chromovaný. A nebo naopak tam dáme sluneční clonu, která bude do fialový. Ne, nechám to takhle, ona stejně sluneční clona, podle mě měnit ani barvy nejde, co? Vypadá, že ne. Necháme takhle a necháme chromovaný zrcátka k tomu, co je tohle? Jo, to je to, jasně, to je asi zrcátko malinkatý. Tak, jaký dáme stupny? Už mi to píše, že budu kiknout, teď ze servu si nepopojedu. S tím trošku nepočítali, že člověk taky by mohl tunit jako trak. A že ten tuning chvilku trvá. Jaký dáme stupny, hele, se líbí docela. Ty tam dáme, tyjo, ty továrny jsou ošklivý, přemýšlíme se tady těma růma. Tyhle tam dáme. Tak, a teďko se dostáváme
na tu spodní lištu. A minule jsem dával tuhle, že bychom tam dneska dali nějakou jinačí. Ne, tady se mi líbí a ani se na ní nedají dávat žádný kravinky. Tak a teď kon. Samozřejmě rám. A zase bych chtěl dát nějaký. Jo, a to jsou dokonce rámy, které jsou i místo ty spodní lišty, jasně. Chtěl bych dát zase nějaký rám, který úplně nezakryje úplně ten předek, ale ono to je docela těžký, už jsme byli kiknutý. Ono to je docela těžký, a když ten Mercedes zrovna tak hezký ten čumák nemá. Ten Mercedes nemá tak hezký čumák, tak mu dneska zakrajeme rámem. Tak, a co si tady dáme? Co si tady dáme? Já bych to viděl tak, že tady nahoru dáme okuliary. Ne, uděláme jinak, ještě jinak. Tady nahoru dáme jenom... Víte co, nahoru nebudeme dávat nic, dáme to jenom semhle. Tady dáme kulatý. A doprostřed dáme hranatý. To bude vypadat pěkně. Nebude to úplně přestřelený, když to tak řeknu. A nahoru bych nic nedával. Co myslíte, když to nechám takhle? Když to dám nahoru, bude to přepácený. Tohle se mi docela i líbí. Uvidíme. Možná nahoru bych mohl dát jenom tohle, ale ono to z toho tak divně vždycky trčí. Ne, já dát nebudu. Kašlu na to! A jsem si, že tohle je dobrý. Takže za tři. Správný učitel se pozná. Tak, teď on střešní nosník. Střešní nosník rozhodně do tenhle ten nejlepší. Ten je prostě úplně úžasný, že on má jakoby tři ty lišty. Ten jsem použil i minule. To jsem nechtěl. Mně se fakt líbí prostě. A nebo že bychom tady dali tenhle ten decentnější. Tohle to má docela pěknou tu střechu nahoře, že jsme tady dali tenhle. Ať nepoužívám furt ten samej, tak tady dáme tenhle ten. A jako přemýšlíme tady nějaký středový, hele. Takže dáme tady takhle. Takhle. A takhle. Tady nahoru dáme. Teď on, který to je ten, který dobře zní, myslím, že tenhle. Tady dáme tohle. Ono to tak divně z toho trčí, já vím, že to z toho divně trčí, ale... Tady k tomu nosníku se to prostě nehodí, kašlu na to, tak nebudu mít podtlakový klakson. Tady z toho nosníku to fakt blbě trčí a nelíbí se mi to. Ale ty majáčky by se mi takhle docela líbily v těch dvou řadách, co říkáte? Jo, že jeden nahoře ten střední a ty dva dole. Myslím, že bude dobrý. A dal bych tady už jenom. Možná, že bychom mohli nahoru dát, nebo tady bychom mohli dát ty malinký aspoň takhle. Tady doprostřed dvě světla. A tady nahoru bych dal jenom tyhle ty takhle na kraje. Tohle se mi docela i líbí. Uvidím, jak to bude vypadat, až to vykliknu. Očkej, jak to takhle vykliknu třeba na tu sluneční clonu. Já si myslím, že tohle nevypadá špatně. Nemusíme vždycky za každou cenu používat tu nejlepší věc vždycky, že jo. Ale jelikož tady jsem dal dost světel nahoru, tak sluneční clonu dáme jinou. A dáme tam jenom tuhle tu a svičky, co je ta tovární. Hele, tady je lakovaná. A ne, dáme tam tuhle tu, která to byla. Tuhle tu, tu stříbrnou, ta je dobrá, jakože hodně dobrá. Tak, dáme k tomu ještě nějaký, tady ani majáček nejde nad koukám, tak to je super. Tak, já myslím, že snad dobrý takhle. Doufám, my jsme na něco nezapomněli, já myslím, že máme snad všechno. Nezapomněl jsem na nic. Tak, tady jsem asi na nic nezapomněl. No a teď se jdeme vrhnout na interiér. Minule jsem zapomněl, hned mi tam někdo psal, že jsem tady zapomněl pověsit kravinku. Takže tady pověsíme si takhle hned lepkouna. To mě tam někdo hned minule upozorňoval. Tak, čekaj, sluneční sonu nechci, já chci ty záclonky vedle. Tak, záclonky, tyjo, který to byly ty, které se mi líbily minule? Čekaj, jaký je tady interiér? Tady takový ten tmavší. Abych tam nechal třeba i možná tajlensty. A já jsem tam používal tyhle ty cantrlíkový minule, myslím. Takže bychom tam dali necantrlíkový, ale ty se mi nelíbí. A je tam třeba tyhle ne, tyhle tam dáme. Tak, tyhle tam dáme. Tak, zrcátko nechceme, protože to není kompatibilní s tou stěnou, teda s tou clonou. Tak, a co tam dneska dáme? Minule jsme dávali, myslím, tady to rozložím, tak dneska dáme arrow. Ne, to jsme dávali minule. Tohle jsme ještě asi nedávali. Tak,
A jinak není dobrý kombinovat vlaječky tady s těma, protože ty vlaječky se zajízdí víc cincají na stranu a tohle ne, takže buď dáme jenom vlaječky, anebo dáme jenom tady ty obdelníčky, jo. Ale rozhodně nekombinovat ty vlaječky, takže já bych tady jenom tak jako decentně dal, zase dávám Mercedes-Benz, a jinak minulé tady ty vlaječky jsem dával úmyslně, ty Volvo mi se prostě líbí. Mediácky a Volvo jsou podle mě nejhezčí, jo. Když tady ty manovský taky nejpadá, ale tak dáme tady teda Mercedesový. Tak dáme tady takhle pár vlaječek, ať to není teda přeplácaný. A viděl bych to, že to uděláme jenom třeba takhle. A nebo takhle to udělat možná i. Dá takhle tři nahoru a do těch mezer, jak to bude vypadat, uvidíme za chvíli. Myslím, že by to mohlo být cool. Co je tohle? Jo, to jsou drcátka, to nechci. Tady si můžeme dát navigaci, když ji máme na palubce. Jo, tady ani na palubce koukám není tady v té výbavě. Tak, co šlehneme sem lens. Tady dáme tři tečky, tady dáme. Takže tady dáme, minule jsem dával jenom pesany, tak dneska dáme něco. Dáme tady jednoho pesana, tady kejve. Ne, dáme dneska čivavu dáme. Minule jsme dávali buldoky, tak dneska dáme čivavu. Pa, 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 pada, čivava. A dáme si tady takhle sváču, tak. Na sedačku, si dáme žužovačku, kabelečku. A dáme tam třeba baťoch, to je fuk, a tady si dáme rozhodně ledničku na pivo, že jo, to je jasný. Ledničku na pivo, to je jasný, to je nejdůležitější ze všeho. No a bych řekl, že máme snad hotovo. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl tentokrát, jako minule jsem zapomněl tady na tu kravinku. A můžeme se podívat, jak to vypadá. No, ty vlaječky takhle vypadají docela cool, si myslím. Co myslíte? Co myslíte? Napište mi určitě názor. Takhle to rozložení těch vlaječek. Myslím, že to je dobrý. I ty barvy nevypadají tak. Ta modrá mi tam úplně nesedí. Ale nevím, co tam dát za jinou barvu. Rozhodně mi napište, co byste udělali jinak, jaký byste třeba dali kombinace barev, aby to bylo samozřejmě, ale ta dominantní, aby byla fialová. To je samozřejmost. Prostě. Jak tam někdo napsal u minulého videa, až dojde fialová, nebo až nebude fialová barva, skončí svět. Já myslím, že je dobrý. Akorát zase někdo určitě napíše, že zaniknul ten hezký předek, ale ten hezký předek podle mě má akorát tak skány, tak nejsem si úplně jistý. Takže zaplatíme. Potvrdit, zase skoro 5 milionů jsme zaplatili za tohle ten tuning. A jdeme se na to podívat ven. Takže dáme si pohled zvenčí. Tak, nastartujeme, dáme si všechny světla, šup, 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 šup. Přední nosník, střešní nosník. Jo, já myslím, že to nevypadá špatně. Už jsem potunil hezčí tahače, podle mě. Tohle je takový, nevím, no, už jsem potunil podle mě hezčí tahače. Takový zvláštní tohle to mi přijde. Není to úplně jako, že by to bylo ošklivý, ale takový zvláštní to je. Podle mě se mi víc povedli i ostatní, ale určitě nechám na vás, posuďte sami. Já vám hrozně moc děkuju za to, že jste se dívali na tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec. A určitě nasdílejte i kámošům, kteří rádi mají prostě traky, i když to nehrajou tuhle tu hru, ať se aspoň mrknou na videjko. Rozhodně nezapomeňte mrknout na některých mých streamů každý den ve 20.30 a v 18.30, takže rozhodně zajděte i na nějaký streamec. No a napříště rozhodně napište, který z tahačů bych měl tunit příště. Ještě jsme netunili DAF, Iveco a Renault. Scania, Volvo, Mana a Mercedes jsme už tunili, takže rozhodně napište do popisku videa, co chcete, abych potunil dalšího, Renault, Iveco anebo DAF. Já si to hned takhle uložím. A já vám děkuju, že jste se dívali na tohleto video, mějte se hrozně moc fajn a přeju vám, ať se máte hrozně moc hezky. Čau čau a ahoj.